na pravou ruku. CB pracovní plus. PX půlkruh vpravo 10 metrů, XE půlkruh vlevo 10 metrů. VKAF schromážděný plus. FXH změnit směr ve středním klusu, H pracovní klus. CA vlnovka u třech obloucí. KXM změnit směr ve středním klusu, MC schromážděný klus. C stát o jednu konskou délku zpět a i hned střední krok. HB střední krok. BK střední krok nechat vytáhnout otěže. K otěž zkrátit. KA střední krok, A pracovní cval vlevo, AFB pracovní cval. BRSE střední cval, půlkruh 20 metrů mezi R a S. E schromážděný cval. KDE obloukem změnit směr. EH kontracval, před H jednoduchá změna cvalu. K přechod do pracovního klusu, K A F P pracovní klus, P V půlkruh 20 metrů nechat vytáhnout otěž, lehký klus. Mezi V a K otěž zkrátit pracovní klus. A ze středu X stát nehybnost pozdrav. Dokončil Pavel Vácek, rychlá hodnota zde.